konkrétně z tanečního klubu Klasikorodní. Oba dva patří na prosté špičce, takže my vám postupně představíme. Já bych jako první na taneční parket pozval vicemistry České republiky v kategorii juniorů Nikolas Novák, Klára Adamová, v dnešní době už nejúspěšnější juniorský pár, který v České republice tančí, a oni se vám představí první svatbou, kterou bude brazilská samba. Soutěžní brazilské samby. A jak jsem řekl, páry přijeli dva, takže my vám postupně představíme i ten druhý.